Takže dobré ráno, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video jsem se rozhodla natočit, protože dneska je Valentín a říkala jsem si, že bych udělala takový daily vlog, protože toho máme plno v plánu. Možná by to mohl být takový jako tutoriálek na to, co dělat na Valentína, když zrovna nikoho nemáte, což právě v tuhle ten moment si myslím, že ani není tak překvapivý podle toho, jak vypadám. Každopádně máme toho docela dost v plánu, já se jdu teď umýt hlavu, protože vypadám jako zruda, řekněme si to otevřeně, a potom jdeme s Tinkou na náplavku, pak mám točit video, pak se musím zacvičit, pak jdeme na večeři, pak jdeme do kina a pak se jdeme dát vínko s holkama. Takže vás tak vezmu jako komplexně s sebou. Nejhorší na tom je, že už začala taková ta lavina valentínských fotek, už jsem se koukala na Instačku, už tam jsou růžičky a dárečky a já mám nic, takže fakt vezma. Takže skoupím na náplavce aspoň nějaký dortík od mých oblíbených cukrářů, já nikdy neumím vyslovit to jméno, ale ukážu vám to, protože je to strašně dobrý. Tak se zatím mějte pěkně, čauky! Tak už jsme teda vypravení a jdeme letos na první náplavku, protože s Tinkou chodíme kam? Na farmářské trhy a od minulého roku máme úplně skvělý košíky. A jsme jak blázni trochu. Akorát je furt ještě zima, nás to baví jako těsně v létě prostě, když je tam teplo, jo, pohodička, Vltava a tak. Řekni, jaký jsi si chtěla vzít outfit. Ono je venku asi -10, ale já mám totiž strašně hezkou kytkovanou sukni, kterou prostě musím si vzít na tu náplavku, ale dneska ještě na to asi není úplně počasí. Chtěla, no, už jsem to jako vymýšlela, ale asi by to úplně nebylo vhodný. No a teď si jdu teda vybrat peníze, protože tam vždycky utratíme 100 000 euro. A pak jdem teda na náplavku, jak vám tam ukážu. Pokud jste nikdo nebyl někde na farmářských trzích, tak musíte, protože je to úplně skvělý. Tak jo, tak zatím čus. Hrozně. Já ti to zničila teď. Ne. Nikča stavitelka. Tak už se blížíme k náplavce, ale už z dálky jde vidět, že je tam docela dost nadváno, tak si říkáme, jestli je to nějaký jako valentínský plán všech párů, že nás budou šikanovat i na náplavku. To budou. Koupili jsme si tady v Mama Coffee. Tinka na to dostala srdíčko a já dostala jenom tohle, takže nevím, jestli mám nějaký znamení, jakože si to nezasloužím. A jinak jsme si koupili, nakonec jsme si koupili v tom našem oblíbeném cukrářství Votriplachis, nevím, jak se to čte, vůbec netušíme. Tak jsme si koupili skleničku, pak nás ještě přemluvili na tenhle dortík. Tinka opatrně. A potom jsme si koupili, ještě Tinka si koupila nějaké 2 nadýchané pusinky s nadýchaným čokoládovým krémem a tak. Takže dneska jsem se rozhodla hřešit, že už jdeme z trhů. A Tinka mi nakázala, že mám zpropakovat nějaký oříškov, ukaž to. Ukaž to. Takhle to vypadá, prostě prodávají tam oříšky, to vám asi nic moc neřekne, byl tam hrozně divný pán. Ale jsou skvělý ty oříšky. No ale byl tam docela dost divný pán, měl takový divný řeč. Lahodný, jsou lahodný, měkký, já je nejedla, jak to mám říct, když jsem to nikdy nejedla. A teďkon já si jdu pro salát do Delmartu, protože Delmartu. Jsem vám jenom chtěla ukázat, že právě jdu natáčet haul a jenom jsem vám chtěla ukázat, jak je tady v tom hrozný bordel. Takže abyste viděli, jak to vypadá. Ještě tam teda nemám daný foťák, ale tady uprostřed vždycky mám foťák. Tady teda dám pryč noťaz. Tady mám kopu oblečení, kterou musím natočit do haulu. Je to fakt strašný mraky a bude to asi strašně dlouhý video. A pak mám ještě druhou část, míň věcí a to mám teda na doplňkový haul a kosmetiku. Tak jdu na to, tak doufám, že se vám haul bude líbit. Tak zatím čau. Tak co, kolik tam je? Je tam 50 000. Je tam 50 000! Ne, strašně moc děkuji, je to úplně skvělý a je to nejlepší a miluji vás. Jsme jenom chtěli ukázat, jak je to hrozně vtipný, jak velký a jak malí lidi můžou být. Právě s Tinkou míříme za Kačí a za Míšou. Jídlo! Protože jdeme do Wine Foodu na večeři, jo, valentínská večeře. A
a potom teda jdem někam na skleničku dobrého moku. Neboli vína. Takže už jsme tady, jsme jak se to jmenuje, já ani nevím, kde jsme, ve Wine Foodu. A je to tady děsně zvláštní, podívejte se. Tam si všude musíte jít pro jídlo, pro pití a tak. A už jsme tady s holkama, s Kačí a s Míšou. A teď nevíme, co si dát. Tak brzy, ty už tam byla. Tak, já jsem si dala ňoky. Kačí si dala lazáně, Píka taky lazáně. No a Míša si dala špatný jídlo, dala si stripsa, je toho málo. Tak už jsme teda po večeři a teď jdeme teda do kina a jdeme na skvělý film. 50 Shades of Grey. Těšíte se? No moc. Prý je to super recenze. Má to asi 89% na ČSFD jsem četla. A prý je to už jakoby navrhnutý na Oscary, no tak nevím, že právě jsme vyšli z kina. A co na to říct? No, kdo viděl, tak asi víme. Ještě jsme to kromě Míši všichni četli, takže my jsme to tak trochu tušili. A jako na to, že to má na ČSFD asi 29%, což samozřejmě nechápeme. Já bych tomu dala 100, ale jenom za něj. Za to jeho, jako 90 to ona byla taky dost hezká. Ona byla taky hezká. A hlavně, jak se mě vždycky ptáte, jaký typ se mi líbí, tak jestli byste se dali takový jídlo, tak se vůbec nebudu zlobit. No a teďkon my si jdeme dát teda vínkova, protože jsme taky jako rozehřátý. Já zavírá celou dobu, klidně láhev takhle. Takže už jsme v baru, už pijeme vínko a rozjíždí se tady hrozně divná zábava, který moc nerozumím a je to docela šok po tom, co jsme viděli ve filmu. Já nevím, jestli to tam jako vzadu uvidíte. Já to vemu k baru a vemu vás s sebou. Jako vážně. Jako vážně. Tak já doufám, že jste to aspoň trošku viděli, protože my jsme tady z toho úplně jako konster a už si zvedá a sune vás i kalhoty. Tak jo, tak to je konec dnešního vlogu. Já doufám, že se vám ten další daily vlog líbil a pokud byste chtěli další daily vlog, tak mi určitě dejte vědět, protože ho pro vás strašně ráda natočím, tak se mějte krásně a ahoj.